Takže zdravíčko ve spodek lidičky. Se právě ve vesničce Paderborn. Máme za úkol zlikvidovat 5 klíčových důstojníků SS. Takže, co nás teďka čeká? Teď se budeme plížit tady touto vesničkou. Velmi nenápadně. A hlavně extrémně opatrně. Abychom samozřejmě zavraždili všechny tyhle důstojníky. Oni o nás nevěděli. A my mohli v klídku a pístku pokračovat do zámečku s Šuštafou. Is someone there? Ne. An intruder! Alarm! Alarm! Ne. Nevíš o nás? What was that? Ne. Nezapněte to, ale že ne. To jsem zvědavý, jestli to zapnu nebo ne. Co říká? Hajde vy. Já se to schválně uložím. Jenom tak ze srandy, jo, for fun. Já totiž právě teďka nehraju vůbec podle předpisu, já vám ukážu, totiž já teďka to bude dlouhá epizoda teda, vás trošku natěším. Super. Stráž nás asi neviděla, takže uvidíme. No, co jsem chtěl říct? Teďka... Já šeptám, že to bylo takové atmosférické, víte. A, pánové, že si vím, proč mě to minule vyvolalo několikrát, ale protože mě viděl strážný tady. Já jsem schovaný v tomto rohu, blbec, no. Abych to teda popsal, o co šlo, nebo spíš o co teď jde. Já se právě snažím proplížit s tím, jo, že nebudu teď vraždit nacist, jenom ti, co se mi budou vyloženě opravdu zavazet v cestě. A až všechny pozabijíme, teda pardon, až vyřadíme z spouštěče alarmu z provozu, jo, tak mám v plánu udělat to. Ano, souhlasím. Žádný vajn tady není, samozřejmě. A až všechny ty spouštěče alarmu vyřadím, tak to tady můžu bez problému vystřílet samozřejmě nahlas, že? Protože budou křičet alarm, alarm. Ale nebudou moc, co? No žádný alarm spustit, proč tady žádný nebude? A vy si říkáte, hohoho, ta střelba přiláká pozornost všude kolem. No, jo, jenže v předchozí misi, víte, kdybych samozřejmě nevypl tu cutscenu trošku dřív, tak šlo o to, že tato vesnička a celá ta přehrada, co jsme teďka měli předtím, je odpojená od telefonního spojení a je uzavřená každá přístupová cesta. Protože proč? Protože tady mají důležitý obřad rituální. Tak, dámy a pánové, zatím se to teda daří. Super, povedlo se. Takže tohoto nacistu bohužel musím zabít. Se ptáte asi proč. No protože tady kolem tohoto se nemůžu proplížit, no. Jako dobře, jo, tak zkusím to. Jo. Zkusím to, abyste měli radost. Ale věřte mi, že to nepůjde asi, jako. Zkusíme, no. No, ahoj nacisto, máš krásnou uniformu černou, by the way, teďka jsem objednával krásnou sběratelskou figurku. Za 300 korun byla teď v akci. Přesně tohoto typu vojáka, akorát je trošku upraveného, jak podle Velštejna, takže má jako špatně danou orlicu tady na hen pravé náprsní kapse, no, ale tak to dokážu oželet. Nejsou tam dokonce skoro žádné SSácké znaky, ani se trošku cenzurovaná, ale fakt pěkná, to dám, až budu mít doma, tak nafotím a dám ji do popisku tohoto videa. A ty tady budeš stát jak čurák, nebo co hodláš dělat, ty idioty? Jasné, no, tady bude zavázet. A on by tady neměl stát, on měl pochodovat. To je divné. Schválně zkusíme... Nechci se třeba hnout ty čuráku. Ne, fakt ne, no, dobře, okej. Okay. Tak, zkusíme loading. Fakt ne, jo. Fakt se nehraje nácku. Tak si víš co. No, OK, tak jsme to zkusili.
Takže jak vidíte, budu ho opravdu chtě nechtě muset zastřeliznout. Tak jo. Tady si vždycky trošku káknu do kalhot. Kurva, jak jsem se lekl. No tak, teď jsem si káknu do kalhot taky teda. Abych se přiznal. Tak, teda málem jako samozřejmě. Oh, cool. On se nám spustil skript. Paráda. Ne, ne. Nikdo tu není, pičo. To si píš, vole. Do píči. Zkusíme ráz ještě. Jako fakt, když tohoto blbečka zabijete, tak to půjde celé projít úplně kein problém. Nechtěl by se sfaknout ty pitomče. Tak jo. There is no glory in a meaningless death, Gutter. Tak, a teď to bude sneaky beacon, to vždycky teda vyšlo tady, že tato německá hlídka kolem mě jenom prošla, což teda docela jako čumím, protože fakt jo, jeden z nich si vždycky odkloní těsně na mě. Já jsem připravený střílet. Jo, dívejte se na ně, jo. Tak teď to zrovna třeba nevyšlo, nechápu, jo. Předtím to vždycky prošlo, teď prostě evidentně zrovna si prostě hra řekla fuck you, Wolf, je totiž let's play, tak tě vyjebeme do prdele. Uvidíme, no. Tak, ukáž ty sračko. Jako říkám, kdyby dělali bordel, tak je normálně odstřelím a hotovo. Schválně se nebudu hýbat. Jsou narvaný úplně v rožku, abyste věděli. Jeden projde. Co ten druhý čurák? Mají dva, takže já fakt nevím, co tam je teďka za průser. On šel spustit poplach. Vsadím boty, že ten čurák šel spustit poplach, vole. Trošku se nám nějak asi... Dobro byly skripty. Ano. No. Je to složitější, než jsem si myslel. Ta hra je trošku zabugovaná, bych řekl, protože... Němec, co má hlídkovat, nehlídkuje. Jako, nevím, no. Zkusíme. Poplach je teda jeden zrušený, tak uvidíme, co teďka udělají, no. Mimochodem, teďka jsme se v té misi skoro vůbec nehnuli, jak vidíte, jo, tady... Ani jeden důstojník ještě není mrtvý. Tak uvidíme, co na to řekne teďka hlídka, jestli to jako projdou nebo neprojdou. Pokud by už opravdu teďka chtěli dělat bordel, jo, tak je zastřelím, proč je to fakt jediné, co bychom měli, takže kolem nich akorát projdeme. Hele, kámo, vykudně prdel. Ale ne. Tak jo, dámy a pánové. Tady končí veškerá legrace. Tak, dámy a pánové, vidíte, ensure alarm is not sounded. Abych vám demonstroval, o co mi šlo, dámy a pánové. Takže teď, pardon, to jsem nechtěl, jo. Teď normálně vytasím MP4. Vidíte, důstojník si došel až pro mě. Tady počkat podle hodnosti. To je nějaký... Gruppenführer, ráno. Kdyby měl jenom tři. Jo, počkejte, vidíte, jo. Intruder, alarm, alarm. Chlapče, pojď, klidně, vyvolej ten alarm. Když to zvládneš, jo, klidně ten alarm vyvolej. Pokud to zvládneš,
No křič, křič, Němče. Jo, to je tady pro ten komický efekt. Kdybych to dal normálně jak tisíc ostatních let's playerů, tak to není ani zábavné a vtipné. Ale takhle podívejte se na to prostě, jo. Lol, můžu to hrát úplně jak chci. Vidíte, úplně jinak než je zvykem. Podívejte se na to, jo. Pohodě, přestřelka, naprostá šílená přestřelka z toho je. Podívejte se na to. Můžou křičet poplach, poplach, jo, fakt prostě poplachy jsou zničené, takže tady prostě teďka si to můžu dělat normálně, jatka. Ježiši Kriste, okej. No, trošku se nám tady hemží Němci, takže teďka to uděláme trošičku jako takzvaní Inglorious Bastards. Tak, dámy a pánové. Konečně se dá ten zmrt do pohybu. Takže já nám s dovolením si to uložím jako třeba kokot. Tak, uložit kokot, děkuji. Ne, píčo, nikdo tu ne... Tak, pardon, já se to zkusím načíst znovu, jestli nás ten kokot uvidí, nebo ne. Doslova kokot. Tyhle ještě vykecávají, takže není nutné to zbytečně hrotit, že? Uvidíme. No, tak to vůbec nevyšlo. Každopádně, tady ten kokot doslova, jo. Já právě nevím, jak hlídkuji, jak to vypadá. Čuráku. S dovolením. Já se ještě jedenkrát podívám, totiž jak ten idiot opravdu hlídkuje, jo. Jo tak, on je tady. Tak toto by teďka muselo teda extrémně fakt dobře vidět, že by hlídkoval zpátky. To jsou tady ty kroky, tak to tam sprintuje Němka jedna. Tak uvidíme. Jako, jo. Teď jsme tady vyřeč... No, teď jsme v prdeli. Ano, takže teď jsme v prdeli ze tří směrů. Dobroška. Tak jo, takže jsme si ověřili, že to je fakt sračka. Takže... Tady intruder alarm, alarm prostě, jo. Fuck him up. Tady uvidíme. Už po 150. já vím, jako přestává to být opravdu zajímavé, ten let's play tady tímto. Já bych vám potom chtěl fakt ukázat jenom ten run. Jak to teda vypadá dle mého stylu, jak by to teda mělo vypadat. Ale překvapilo mě, že v jednom secretu nám teda jakože bez problémů proběhl Němec. Teda, že jsme proběhli kolem Němce a ten na ně nereagoval, no, což bylo fajn. Ale běž do píče, fakt. No běž do píče, fakt, že jo. Tak jo. Raději to si... Osobně si myslím, k tomu bude chtět utíkat teďka nějaký nácek. Tak, a má po poplachu. Takže první je generál Hauptmann. Já mám mimochodem pseudonym nacistický Hans Hauptmann, takže v pohodě. Tak a teďka scénka jak vystřižená z Inglorious Bastards. Dobrý den, pánové. Vystřelím vám tady tu vaši skurvenou party, co vy na to? Hello. Tak jo, tady jsme střelili hit. Ale nepíčuj furt. Zastřelím a budeš sněžku, budeš srat. Ukaž. No dobře, tak teprve nezastřelím. Dej to sem, zahoď to, tak. Munice do venomu, plamenomet. Jo, alarm, hoši, nemám s tím problém. Klidně vyvolejte alarm. Když to dokážete, v pohodě, hoši. No a je to, v klidu vidíte, bez problémů, beztrestně, jak se lidově říká, můžu střílet tady nahlas a
Jo, někteří Němci budou křičet poplach, poplach, ale jako vyvolají, když nemají jak. Vtipný, co? Já, přesně tě, paniši. Wow. Takovou přestřelku teda, pánové, jsem tady ještě neměl. Abych střílel ze sklepa na toho skupčáka nahoře, ale to bude taky tím, že kdybych šel klasickým starým stylem, o, tady byl ten krásný, také strapy mám rád, to by bylo taky tím, že ten Němec bývá v této fázi, kdy už dávno zaříznutý a je tam někde v tratolišti krve, no, ale jelikož tohle je trošičku jiné, styl, o, pardon, to mám zatrhá uši, omlouvám se. Noscope, bitch. No, noscope brokovní si opravdu nevidět, že to umím fakt drát tu hru. Nevím, kam se mě podělá ta stráž. To se přiznám, jako co to má být, nechápu. Tady byl totiž jeden strážný u toho. Aha, tady je. Bylo po mně pátra. No, šikovný chlapec. Jasně, že jo. No. Důstojníkovi tam hoďme varovný pozdrav. S tím, že si jdem jako pro něho, aby to jenom viděl. Fuck off. No proto. Já vám ukazuju, že mrtko skurvená, pardon, tady něco říkám. Že v této modifikaci můžete střílet evidentně civilisty, jo. To jsem došel na to minule náhodou, ale tak jako... Taky jsem vám to musel ukázat, že? Chladnokrevný BJ Blaskovic, ty vogo, co chcete od polského migranta, ty vogo, že? No to je fakt polský migrant. Tak, tady. Tady se upřímně řečeno divím, že nás to nechalo normálně vběhnout, jo, teda pardon, předtím proběhnout kolem toho skopčáka. Aniž by to, pardon, vyvolalo poplach, to mě zarazilo. Paráda, to jsem přesně chtěl udělat. Normálně skopčák si sám otevřel, to byl by the way dvojník Hitlera. Ahoj, nazdár, kámo, jak se vadaří, doufám, že špatně, zmrde skurvený. Nic se neděje, kámo, nic, jenom jestli chceš olovo do ksichtu, tak si přijď, vole, máme dost na rozdávání. Ahoj. S dovolením půjčím si přidobí, pánové. Venku je docela škaredé počasí. Díky. Tak, chlapci a děvčata, já si tady od tebe vezmu bourbon s dovolením. Výborný bourbon, děkuji. Dobrý den. Počkat, jo, ještě bychom měli odstranit důkazy. To se moc nepovedlo. Ale jo, prejo, super. By the way, víte, to byl genderově vyvážený granát. By the way, já vyvražím všechny židličky. To jsem jim to nandal, co? Ne, fakt pozdě večera, už toho blbnu trošičku z té hry tady. Nebo spíš u té hry, že? Tak jo, nám zásobník jsme tady vystřelili do toho, abychom získali tady ten zničený zámek. Tak, secret je zlikvidovaný. Teda, pardon, vybraný. Hop, hop, super. Jo, a jak vidíte, tak takhle nějak přesně se to nemělo hrát, takže prostě loud je to takové divné. No a teď vám to načtu. Jak se to hraje standardně, jo, takže tato epizodka bude fakt delší a bude uploadovat celou noc. Takže, první co uděláte, no nezapojíte si správně klávesnici, pardon, tak. Vezmete odstřelovací pušku, snooper, zjistíte kolik je tam Němců, řeknete si ano, hlídka, počkám až bude hlídkovat, teď se nedívá, lup, jeden náboj, zbytečně nenabíjím, nebudu dělat to. Bordel, tady je tajný, jo, žebřík, tak on není moc tajný, ale že ho normálně o něm nevíte, já jsem ho třeba dlouho nepoužíval. Teďka opatrně otevřete dveře, střelíte nácky do hlavy, tak se to s náckama správně dělá. Popravíte prvního důstojníka, říkám, super, díky, nabijete si.
otevřete dveře, řeknete madam, dobrý den, vás se to netýká, skovejte se tady, zamkněte se tady a nic mě nevšímejte. Ale v pořádku, madam, já jsem jenom hodný wolf a rejpím jenom starší. Keď sám nerejpím, oni vždycky dají dobrovolně. O, kam jsme to se dostali tím tématem, že? Tak opatrně a potichu. Čili ještě bychom ty těla mohli zamaskovat židlí. Hop. Říkám opatrně. Tak. A budeme dělat, že tady vlastně nikdo není, jo? Kur... OK. To jsem moc nepochopil. Jako... Da fuk. No. Jako jak mu explodovalo to tělo z té židle, to teda nebylo jako v plánu, to se omlouvám. To by se nemělo dít, pardon, ale to jsem se teda lekl. Tak. No, každopádně, první důstojník je mrtvý. Počkat. Trošku zadupu jenom, omlouvám se. To znamená, že tady ty okna... Wow. No až teď jsem si uvědomil, že za těmi okny je tady ten nácek. Já pardon, já vždycky zkoumám úplné bíkoviny, ale tohle mě fakt zajímá. Show me the funny. Ah, pardon, ještě židle. Super. Tady žádné okna nejsou, takže nevím, kde jsme na to přišli. Dobrý den, paní děvko, nemáte tu nějakou židli? A, máte tady židli, děkuji, vezmu si. Vidíte, za nás to tělo exploduje i po této židli, nebo jako... No, vidíte tady to... To je zvláštní. No, každopádně. Tady se zase teda potichonku, polehonku proplížíme. Zavřeme za sebou, že? Jemňunku, polehonku, potichonku slezeme dolů. Jsme nechtěli dupnout, pardon. Tak, potichu se proplížíme. Otevřeme dveře. Dvojník Adolfa Hitlera tady. Už nám problémy dělat nebude. Namíříme si tu snoop rifle a prásk. Tak, v klídku pomalu se plížíme vpřed. Tady by měl hlídkové další nacista, ukažte. Rudover Štráse, dobře. Jo, nacista si tady zapálil cigaretku, ani neví, že je poslední. Tak. Napijeme. Tady si budou chválit maminčnu bramboračku, já mu to neberu samozřejmě. Využijeme toho, že se nedávají pozor. Pobereme si zbraně. Především munici. Tak, tady v tichosti odkráglujeme nebo odřízneme dalšího důstojníka, generál von Stauf. Tak se podívejte do tváře člověka, který dal ten rozkaz, aby tady nefungovalo žádné technické spojení. Pěkný. Tady se pomalu vplížíme do okna. Odstřelíme strážného. Namíříme na komoru. Prásk. A je tu hej. Jak veka, jak jsem již říkal. No. A teď ještě teda uděláme jednu věc, než půjdeme dál. Mimochodem, tady jsem taky nikdy nešel. O, to je zajímavé. A tady taky ne. O, poprvé ve hře. Teda v životě. Zajímavé. Každopádně, co jsem ještě chtěl říct. Tak, tady se proplížíme, protože tady je co? Nevím proč, ale je tu prostě uložená munice do tajné odstřelovačky. Celé tři náboje. Paráda. Teda do tajné odstřelovačky, víte, co myslím? To bylo těsný, málem jsem sletěl dolů. Tady můžeme trošičku popoběhnout. Tady si uložíme, protože tady je důležitá věc.
aby vás neviděl strážný, co chodí tady. Přesně tenhle. Co je? Uf, prdele, idiot. Jsem se lekl, že o nás ví nebo něco. Tohle není vůbec dobrý. Urovnat. Generále. Fuf. Generál. Ne, kolonel Štráchy. No, má sice hodnost Gruppenführera. Ale jinak dobrý. Tak. Hop. No. Počkáme zase, až odejde hlídkující strážný. Tak jo. Proplížíme se tady, má. Hop, hop. Just look at this move. Kemp, as my dodgy editor, I sent that idiot down to the wine cellar 20 minutes ago. Nebojte se, už vám žádné víno nosit nikdo nebude. Otevřeme si tajnou místnostku. Tak. Vezmeme si veškeré zlato. Potichu se proplížíme. Tak. Půjdeme první vlevo. Tady. Nic důležitého to ne. Ne, prosím, že ne. Ne, ty pitomče. Tohle bylo divný a hodně ofous. Nesekl ses, že? Tak nevadí. Tak, Harter je mrtvý. Toho zmíní ještě v druhém levelu potom samozřejmě. No. Co to psychický kontroler? No, ježiš, to jsou žvásty okultistické, tomu nerozumím. Vůbec mě to netrápí, abych se přiznal. No, každopádně mě docela mrzí, jsem tady... Nevím, jak mě objevil ten imbecil teda, co tady stál, ale dobře. Každopádně jsem zvědavý, jak to teďka bude fungovat dál, jako. Super. No, pojistíme se teda, aby nevyvolali alarm tady ti bastardi. Říkám, pojistíme se. Potichu se pojistíme. Fuck. Stihl vystřelit. Což mě vůbec netěší. No, dívejte se. Alarm nikdo nevyvolá. Tady ta slepice mě tak rozčiluje, jak furt pobíhá, jak píča blbá. No nebojte se, to není ten důstojník předtím, to je tady ten hňup, co tam k tomu utěkal a pokazil nám ale náš krásný gameplay. Tak tady by měl být nalevo strážný. Správně by měl zmizet teda, podle klasického gameplaye, což se nám asi teď povedlo, protože evidentně tu není. Možná teda, co si nejsem úplně tak jistý, tak místo toho, aby čurákoval právě už tady, že jo, proč tam by ho neměl, že jo, tam by neměl, tam není nic platný, proč jsme v další části mapy, tak se právě přesunul sem, že se jenom trošičku ohřeje. Jo, je tady. Tak už se ohřál, dokonce i z toho celý vychladl. Dole ten opilec, ale toho bych zlikvidoval až jako posledního, protože prioritu má kdo? No samozřejmě tady generál Hauptmann. A ten oficiálně tady, i zde důvili. Vod! Čuráku! Jak se mě... mohl vědět? Zmrde. Zasratý. Ten mě teda nasral, ani nevíte jak.
proč je měl říct, is there you really? Já řeknu, já nejsem mrtko a zastřelím ho, no a tak teďka mě to celé úplně rozesral. To kvůli němu fakt nebudu hrát celé znovu, ať mě políbí hřiť. Tak, teďka ještě teda nasraný, proč ještě ostatní už jsou mrtví a zabijem ho taky sníky bíky. Teda jsme se to pokusíme. Ožralo skurvený, cípni. Děkuji, děkuji, tak. No a tímto jsme se dostali, dámy a pánové, do krásného sladkého finiše. Všichni Němci jsou mrtví, poměrně sneaky víky. Nebylo to úplně košer, přiznávám se, tady tento hňub nám to celé pokazil. By taky radši dělal hovno. Nebudu se rozčilovat. Takže dámy a pánové, všechny jsme pobili. Poměrně tiše. Říkám poměrně, ne úplně, ale jo. Zabralo nám to necelých 30 minut, takže vám děkuji za sledování a těším se u dalších epizod. Mějte se pěkně, už jich moc nebude. Čau, čau.